te parej. Piču, co ta brbe. Kam tam je Lamson, čekaj, jsem nejlepší lokace. Kolik myslíš, že mi foro je? 14. Jestli je víc jak 15 nebo 15, tak zletí tu pejde man. Přeberk se. 16, ty pičo, tak to se uvědomá, to neledí. Co teď robí? Kámo, já! Ty pičo, někoho podřežu ledit v té hře. Děláte si ze mě kokot, vy dva retardi? Vyjebaný nulo spíčená. Jak to hrajete prostě? Dvě vyjebaný trosky, co se jenom schovávají, kámo. Zajímavé. Já to mrdám. Píčá dost. No ty pičo, ty zkus někam utéct, ty vjebanej retarde ze strany. Já ležím na piču, jak mě... Můžeš mě říct, jak mě dál za 120, je to? Za 120 do nohy, jo? Okej. Okay. Ještě něco? Tak no, nástražka. Ty seš tupec. Pičo, to musí mít nervy kvůli retardům, to je zbytečně. Aha, vlastně. Do piči. Dobrý, v klidu. Čau, Quendel. Quendel, sone. Dobrý, jsem v klidu. Sorry, menší problém. Kam ta sirena jako tady pořád bude skákat, jo, nebo... Tady menší problém, jak jsem se vyřešil. A teď mě to třeba mělo zabít a nezabilo. Kámo, já v Legi nechápu, jak ta hra funguje. To už ani nemá cenu řešit, kdy mě to má zabít a kdy ne. Že ta hra je docela rozbitá, mrtka, spíčená. Pozorona. To hlavně do píči od toho vyjebanýho retarda, vole. Sedím, že to ještě někdo hraje, no to právě, že skoro nikdo nehraje, že jo, to je ten problém. Abych tu serenu šel pushnout, kdyby mě negrifnula celou hru během 5 sekund. Přehra jak vyjebaná děvka. Doufám, že tenhle týpek je nula, jinak jsem prohrál. Kámo, jak můžu dát se zlatou brokou vůbec 20, kámo? Jak prostě to je možný? Dobrý, jinak jsem luznul, týpek si bohužel dát 8 splashu. Tak GG.
Ne, stav! Já nemám proti. V pohodě. Jo, jo, v pohodě, jo, píčo, vytáň celou lékárničku, vyjebač je spíčenej. Ach jo. Sorry. Aha, nice. To byl dobrý timing. Já nechápu, jak mě tam vždycky insta dá tu kounu, když mě to vezme. Během dosa půl vteřiny prostě, než já vůbec stihnu zareagovat. Full bot! Ninja TSM Kale. GG. Čitam, ninja. Tak. Tak. Jo. Super. Vyjebaný trosky vypíčený. Proč někdy face fight ty nulo vyjebaná? No, čekám na odpověď. To není odpověď. Dobrý, netýmujte, pičo! Ty mě zkus zabít, ty vyjebaránu, se sotva jíbe, že retarde vypíčenej. Páni dohovem, kundo. Pičo. Odinstaluj to. Tady ho máš. Dropni to. Neřádí vyjebaní. Před mě to nelíp, když hřu a nadávám. Sorry. Pojď sem ty děvko vyjebaná. Byla to sám 0 IQ, ale vyšlo mu to. Plán B. Ježiš, já sklouznu. Skluzák. Proč to děláš, když nejsi vzáně ty trtla? No a co teď? Jo, střílej mě. Jo, tak to je hodně smart, no. Tak to víš, že jo, na tohle ti mrdám. Jak dlouho na mě budete týmovat? Jako budu dostat týmon, dokud nebudu 1v1, nebo já nevím, do piči, mě už to přesává vid, kurva. Stejně jo? Trople, vyjebanej! Kápnulo! Mě na piču z týhle arény ležit. Ale houpu se ne, pičo! Spider-Man nebo retard vyjebanej! Ty čtyři nic nefunguje, mám chvíli dále ještě. We lose.